Mirku, vy hrajete v jedné rodině Vágyho, jak byste ho popsal? No jak, no, když to hraju já, tak je to prostě sympatický, krásný, řekl bych, že hodně mladý člověk. Vy tu děláte výškové práce. Jak se vám to natáčí, tyhle ty scény? Mně se to dělá hezky, já to mám rád. Já jsem i jako trošku les po skalách, trošku lezu, takže já to mám rád, tak mě to baví. A jaký největší adrenalin jste ve svém životě zažil? Můj život je celý adrenalin a můj život mě baví, tak vlastně jsem naprosto spokojený. Tady vlastně zvládne Vágy opravit v podstatě cokoliv. Jak to máte vy v osobním životě? Já jsem kutil, neříkám, že opravím cokoliv, ale aby bylo přijde, aspoň to zkusím. Když vidím, že je nějaká šance, mám to rád, hrozně rád vlastně pracuju ručně a baví mě to. Takže jsem takový kutil a teď na starý kolena jsem šťastný, že mám nakoupený vercajk. A už tolik ale nedělám, takže, ale baví mě to, takže jako opravuje, mi to něco vyhazovat. Vždycky se snažím to nějak opravit. Mm-hmm. A co Vágy a ženy? To já nemůžu říct, to bych vyzradil tajemství. A ten barák, na kterým děláme dneska ty komínové lávky, je hned vedle ulice, kde bydlí Anička. No a? No třeba ji potkám. Třeba půjde nakoupit nebo s dětma do školy. Anička, to je peklo. To je peklo. To vám řeknu. A jak to tam vlastně začalo? Vy jste do ní dlouhou dobu platonicky zamilovaný. Kde to vzniklo? Vzniklo to na jednom vandru pod jedným převisem a to už je strašně dávno. A vy si vzpomínáte na svoji první lásku? Jo, první láska byla ségra Tomáše Kříže, fotbalisty. Ty byla asi 4 a měl asi 5. Tam jsem se prvně zamiloval. A byla platonická nebo? Byla určitě platonická, ona mě dokonce kvůli ní, díky ní hatočím vlastně, protože ona se mnou nechtěla kamarádi, protože ona točila v nějakém filmu, já ne, a řekla mi, že se mnou nebude bavit, tak já jsem chtěl točit, tak mě mamka vzala na nějaký konkurs a díky ní vlastně točím. Teď jsem potkal bráchu toho Tomáše, my jsme se neviděli 1000 let, tak jsme se potkali v hospodě, jak jsem mu to říkal, aby se kdo pozdravoval, že děkuju. A jaké nejromantičtější gesto jste kdy pro ženu udělal? Všechny. Já jsem romantik. Takže cokoliv udělám, tak je romantický.